Ahoj, já jsem Lukáš Kaňák a tohle jsou moje tipy do hry. Můj dnešní tip je otahování po modré čáře vytvoření si střeleckého prostoru. Nejdůležitější je při získání puku co nejdříve to začít otahovat, než se ten útočník a napadající hráč stihne otočit a dostat se s pukem na úroveň jeho nohou. A tím pádem můžeme lépe manipulovat jak s tím hráčem, tak se střelou. Když se zastavíme a nezačneme brusit na osu hřiště, tak můžeme maximálně schodit puk zpátky do rohu nebo vystřelit těžkou střelu přes hráče, protože ten hráč nás bude vytláčet z osy na mantinel a nic jiného nám nezbývá. Tohle byl dnešní tip do hry a vy už se můžete těšit na další tréninky nebo na další typy do hry, které pro vás připravujeme. A pokud jste neviděli ještě ty předchozí, můžete se na ně podívat na našem YouTube kanálu anebo v online akademii na našich stránkách.